Přibližně před 2 měsíci mnozí z vás měli možnost vidět video Flashmob s názvem Žalujeme na soudě společnost Strážná věž, přidáš se i ty. V několika minutách tohoto flashmobu jsme měli možnost slyšet smělé a krásné lidi, kteří se rozhodli bránit čest a důstojnost vyloučených svědků Jehovových z organizace. Mnozí nevěřili, že vyloučení se budou moci postavit proti mocné společnosti Strážná věž. A přece se postavili. Kazachstán je první krajina na světě, kde budou vyloučení na soudě hájit a chránit svoji čest a důstojnost. Právě v této krajině bude probíhat boj mezi advokáty společnosti Strážná věž a advokáty těch, kteří byli vyloučeni z organizace. Burabajský krajský soud ve městě Ščučinsk se již stal skutečným bojištěm. Na straně žalobců je 12 bývalých svědků Jehovových, odvážných mužů a žen z Kazachstánu, Ruska, Ukrajiny, Běloruska a Litvy. Na straně obžalovaných jsou 2 kazašské náboženské společnosti svědků Jehovových v čele s Betelem a 2 americké korporace Strážné věže z New Yorku a Pensylvánie. Podstata žaloby spočívá v tom, že organizace svědků Jehovových ve své literatuře a na internetě rozšiřuje dehonestující informace o bývalých členech sboru, tím ničí jejich pověst a vnucuje společnosti myšlenku opovrhovat vyloučenými z organizace a srovnávat je se zvířaty, zločinci a s nakaženými nebezpečnou infekční nemocí. Dlouhé roky přibližně 1 000 000 vyloučených trpělo toto ponižování a urážení a přitom se snažili začít znovu žít. Ale nebylo všechno tak jednoduché. Společnost Strážná věž rozbije vaše vztahy s přáteli a příbuznými a dostane se přímo do vaší rodiny a postaví proti sobě manžela a manželku, rodiče a děti. Jejich cílem, jak bylo řečeno ve Strážné věži, je vytvořit takové podmínky, které budou pro vyloučeného srovnatelné se samotkou. Právě teď nastal čas, aby zodpovídali za svoje slova a skutky. 19. dubna 2019 v kazašském městě Ščučinsk byla podána žaloba proti společnosti Strážná věž na Burabajském krajském soudě. Již brzy bude soudem určen datum začátku soudního procesu. Jsou zváni všichni, kdo mají zájem. Média, televize, noviny, blogeři, velvyslanectví různých zemí Evropské unie, Ameriky, sousedních zemí, OSN, vládní i nevládní organizace, aby mohli blíže tento problém monitorovat a propagovat. My nebudeme mlčet a nebudeme lhostejní, protože v každé zemi jsou svědkové Jehovovi, kteří pronásledují vaše občany, bývalé členy sboru a ničí jejich pověst a jejich životy. A na druhé straně, není to přece globální problém. Přibližně 1 000 000 lidí ve více než 230 zemích tato organizace pronásleduje a háže do spáru osamělosti a marného života. Spojme spolu svoje síly proti porušování lidských práv. Další informace o soudním procesu si přečtěte v popisu tohoto videa a také již brzo na internetových stránkách nikudaiti.ru se objeví rubrika o daném soudním procesu. S vámi byl Ruslan Čepan a uvidíme se v dalším videu.